Máte u sebe doklad totožnosti? Moment. Jasně. Jo, kabelce a kabelka. Říkám, kabelka je kde? Na kapotě nebo doma? Jak na kapotě? Buď to na kapotě nebo doma. Nulaničko je to pozitivní, jo? Máme kontakt s oznamovatelem, občanku ti nám později. To má kolega. Řidičku s tou f***ou červenou máme taky. To auto je docela dost silně potlučený. Přední nárazník, zadní nárazník. A slečna ukazuje znaky podnaturosti minimálně. Kolega teďka aktuálně šel s paní, která viděla tady tu řidičku, jak bourala, takže bude zjišťovat ty vozidla poškozený. Tak, paní, co mě k tomu řeknete tady k té vaší jízdě? Jestli mě jsem vědomá, že by někomu nabourala. Nejste si vědomá. No, tak tady ten blatníček, to nevím, ale spíš jinak mě popište tu situaci vaši, co se odehrálo. Odsaď vyjela, objela jsem to a zaparkovala jsem zpátky. Já si myslím, že 4 jsem jedno auto.